odpalovat postupně celý ten pískovcový blok, který už je obalený do ocelových lán a sítí, kam dělníci odhazují ten odlamený kámen. Podle stavbevedoucího je ten pískovec měkčí, než očekávali, takže tyto narušovací techniky by měly k odtěžení stačit. Pod skálou je silný ocelový plot a další pak nad evakuovanými domy. Kámen se tedy háže dolů, kde z něj později vznikne podle projektu bariéra, která bude sloužit jako ochrana v budoucnu. Lucie, a víme i to, kdy se budou moci evakuovaní lidé vrátit zpátky do svých domovů? Ano, tak i na to jsem se ptala a podle stavby vedoucího nakonec to odtěžování bude trvat týden. Takže tou dobou, tedy za tou dobu, už by se lidé mohli...